Motorku, jsme na mělký, že jo? Dá se to, Tak nemůžeš jak nějaký týpek, musíš jak možná babka. Dobrá. Reagovat. Ne, úplně ne, ty vole, Jirane, těch předtím 70, se ukazoval pak jsem úplně hlavně jinak. přikecát jdu rychlejc. Na Mělicích po cyklostezce. Dobrá. Jestli víš, jak je ve Valech, ta cyklostezka. Rozumíte? Kde? Ve Valech ta cyklostezka, proti mostě. No jo, vím. Dobrá. No, tak přece Z posledních tří jako kdybys mluvil. Ten dřevěný. Dobrá. No, Je tak fakt tam jsem dobrá. dobrá. Cyklostezce. Tak Já ji tam- nechte já tam- kurva, já jsem kurva, tam- kurva, bejt! Já jsem tam měl poprvé, víš co, jsem tam byl několikrát, ale Kde jste? Paní Kavková Kavková stará plepocha, ale vole, ne v zbyla. tom, ale v tom úzkým. No, to je mrtě Je dobrá. Úplně sám. Hele, vyprávím teďka ze dne. Z noc, Je dobrá. na dneš, ne, na Jira, včerejšek. ne. Tak jsem se toho projedl. Dobrá! Hrál na kytaru. Ví, ne. Ten z druhý. vysoka, vole. Ne. Já ti ukážu. Tak Jo, teď to ale udělej, kam vole, jel kdyby do si Prahy? dělal. Kam se jel do Prahy? Na kraji Dobrá. Prahy. Tak kde? Tady ten. Dobrá. U Valy před Prahou. Uvale, no. Nechte bejt. A co se vám stalo, paní Kavková? Dala jsem si prostě mrtěla hláčů, no tak co je dobrá, ne? Takže jsme začali jedním pívkem. A co pak dali Velikonoce? prý Sprite s vínem. Byla jsem narvaná víc jak koledníci. Alkoholiny. Toho, irský whisky. Co tam mám už asi 4 roky. No a pak já nevím, asi Co to je za oči? Mrtě vysmažený, vole. Dala jsem si mrtěla hláčů a mrtě koksu. Úplně, já už... Jedu jenom v tvrdých drogách prostě. Z nějakého skoku.